jelikož jsme open world hra, tak jsme trošku limitovaný resursama oproti některým hrám, se kterými se snažíme srovnávat, vlastně i klasickým střílečkám, jako je Gears of War, Uncharted a podobně. Ale i když máme limitovaný trošku resursy, tak se snažíme tam vměstnat, co se dá. Máme dost dobré technologie na to, na animace a podobně. Animační engine programoval tedy Petr Soviš, náš animatický guru. A potom vlastně, na co jsme se soustředili? My jsme se soustředili hlavně na co nejvěrohodnější pohyb postav, aby měli opravdu, aby hráč měl pocit z toho, že ta postavička má hmotnost nějakou, že to není žádný Superman, je to přece jenom italský týpek, který v 50. letech může mít na sobě jakýkoliv oblečení. V každém oblečení by měl vypadat pokud možno přirozeně a pěkně. I tak, ale musí to být všechno akční. A tak jsme se vlastně snažili vyvážit poměr kvalita animací a vizuální vzhled. A na druhou stranu, aby se to dobře ovládalo, aby odezva byla co nejrychlejší a aby se to pěkně hrálo. To si myslím, že se nám podařilo docela dobře. A chtěl bych vám to ukázat na příkladu, jaký je cover systém. Tady vám ukážu jenom, že hraje se teda umí využívat dynamické objekty, jako jsou auta. Auta můžou hořet, když se hráč schová za hořitým autem, tak dostává zranění, možná může i pohořet. Vidíte, že můžou docela ladně obcházet rohy, to v jiných střílečkách není. Teď to máme akorát Splinter Cell, ale tam mi to přijde trošku nešikovný v tom, že vlastně tam musí hráč ukázat někam na roh, kam se chce přemístit a potom přemístit. Já můžu sledovat hráče nebo animáče a ono je se kombinací dvou kláves přesunout hladně za roh a bude to krásně akčně ovládat. Zkusit vylíst na to auto. Jo, taky samozřejmě máme tam věc, že můžeme vylíst přímo z kablu a tak nakroplit vlastně, jde to přes pulty, přes jítky, přes bedny. Já vám ukážu část levelu, na které vám prezentuju i systém zranění, jaký máme, jaký používáme. Vidíte, že pana může umřít v podstatě v jakýkoliv poloze, jak pěkně spadl do ragdollu. Máme fyzikálně simulované smrti, takže pokud během animace pana umře, nebo tak pokud pana umře, tak se začne hrát animace smrti a v funkce té smrti už se, nebo od začátku té animace smrti už se fyzikálně simuluje a reaguje na okolní prostředí, takže se v podstatě třeba snaží jít pořád dozadu, že dostává zásahy, ale už neprojde překážku a pěkně to vypadá reálně. Tak. Co jsme se snažili jako druhou důležitou věc je, aby hráč reagoval na věmy z okolního prostředí a taky na variabilitu animací. Vidíte, že vlastně hráč má spoustu poz v kavru, když se vrátím, tak má zase jinou. Na druhé straně má další, můžu se skrčit samozřejmě a tam má dalších x poz standardních, jakoby v takovým klidovém stavu. Já si tady přebiju. Teď vidíte, že hráč jakoby je pod palbou a vidíte, že se mu změnil animační set. Vypadá to trošku akčnějc, pohyb se mírně zrychlí, aby jsme dali hráči trošku pocit, že je pod nějakým tlakem. Tak. Vidíte, že máme docela dost animací smrtí, je jich tam asi 80 a záleží to i na tom, do jaké části těla toho, kterého panáka trefím, když umírá. Hrává se animace podle toho, do které části těla ho trefím. Tady si připravím pětitínky, to bylo čestný. A vlastně my můžeme i kombinovat víc herních mechanik, jako například melee fight. Jo, že vlastně během střílení normálně, když se dostanu k nějakému NPCčku moc blízko a je nevýhodný se otáčet různě a střílet, tak je lepší prostě na ně skočit a vyhnout mu pár rán pěstí a končí to na efektu. Pokračujeme vejš do další části levelu.
typu, že mám vypnutý zvuk, abyste mě slyšeli, ale že tady má nějaký špatný hlášky a tak, co jich uznáte. Tak budete tenhle level dneska pravděpodobně hrát. Máme samozřejmě víc druhů zbraní, můžu teď si pohrát tady trošku a zapálit tam týka za tím kavem. Vidíte, že hráč reaguje, když pro mě dopadají kulky, mění i pózu v kavru. Tady hráč reaguje i, vidíte, že se kryje před ohněm, když tam něco hoří v tom levelu. Asi teď připravím bukovnici, že mi Henry nechal se zakavrovat. Vidíte, že hráč reaguje, když pro mě dopadají kulky, změní pózu, přehraje animaci, že se lepnutí, zrychlí se výchrání toho panáka. A potom pokračuju dál. A tady nějak pohádu ty pět s tím snem. A jelikož musí rehodnout, já mám čas jim dovednout a dokončím do melee fightem. To je ohodně všechno a vlastně melee fight vám odmíte tady kolega designer Pavel Černohus.